Nová reklama, natočí. Dobrý den, představuji vám novou reklamu na kanalizátor. Horce, Kanalizátor. Horce, to není možný, Horce. Je to možné. A když si koupíte jeden kanalizátor, dostaneme ve mě rádu 500 zdarma. A to se zkusku vyplatí. A to se vyplatí, Toledo. A k tomu to není vše. 2 lokty zdarma. A 3 čela zdarma. 6 zdarma. A 3 kolena. A 30 včera. A jak mak. Co je? Horce, to není možný, tohle. Není to možné. To možné. Horce, to není možný. Debile. To není možný. Tohleto. YouTube to kryje. To není možný. Auta bude lítat. Harapes. Harapes? A taky byli tanců. Ty kreténe, vole! Prejtáky tak! Ne, ještě ne. To je moje negnesta! To byla noc! Peuďa bude lítat! Kanalizátor! Teď se ho lítá! Kanalizátor, ten lítá! Škoda favorit kanalizátor. Škoda Handline! Ne, to bude Handline. Schweinlein! Škoda Handline. Škoda Schweinlein! Was du schon so schön. Forma che sparo!